Lagnul se Fortnite a letíme 20 000 milionů kilometrů za mapu. Protože tolik bablo, že nikdo nevyskočil a letíme strašně daleko. Mačkám space jak blbec, ale prostě nevyskočím. Prostě ne, ne a ne a ne a ne. Prostě to nejde. Nefunguje to. Kámo, tak to kde jsme? Tamhle ta mapa. Tady už je vůbec... To jsem vůbec neměl se mnou. Aha! What the hell? Cože? Jak to jsem všechny najednou vyhodilo? To bylo hodně divný. To bylo strašně divný. Ještě to napáč. Kámo, takovýhle bug Fortniteu se nestalo snad nikdy. Jak se všichni najednou vylítnuli. Tak to bylo hustý. Mám to natočený. Červený to? Najednou je všechno červený? Cože? Ta grafika? To paguje jak něco? Před chvíli to bylo ještě světlý a teď je to smavší? Mámo, to byl největší bug. Tak co tohle to je za hru celou propagovanou? To všem pošlo. To taky. Rozlišu to úplně všem na světě. Takže tohle to se stane jednou v historii Fortnite. Jako jak? Rozumíte mi, jak se toto mohlo stát? Vypínám natáčení, protože já už nemůžu. Tohle to opravdu nejde. Takže čau.